Domo svaté Agáty zahájil svoji činnost v prosinci roku 2001, kdy jsme těsně před Vánocemi přijali první maminku s malým dítětem. Domo svaté Agáty je zařízení oblastní charity Břeclav, sídlí v Břeclavi v místní části Poštona. Pomáhá těhotným ženám, matkám s dětmi a od roku 2015 i otcům s dětmi. Poskytujeme krátkodobé ubytování, které zpravidla nepřevyšuje jeden rok. Poskytujeme základní sociální poradenství a podle individuálních potřeb uživatelů poskytujeme pomoc a podporu při zvládání běžných záležitostí, které vedou k řešení nepříznivé sociální situace. Může se jednat například o vedení domácnosti, o péči o dítě, s nastavením a udržením rozpočtu pomáháme. Pomáháme také s vyřizováním žádostí, s upevňováním kontaktu s rodinou. Ta nabídka je široká a vychází se vždy z individuálních potřeb toho uživatele. Domov svaté Agáty Břeclav také spolupracuje s organizacemi, které napomáhají jeho uživatelům vést samostatný život. Jejich osudy jsou mnohdy nelehké a uvítají tak jakoukoliv pomoc. Já jsem se narodila v Brně. Žila jsem s rodiči, do 6 let byl tam nějaký problém, že vlastně rodiče šli k soudu a my jsme šli všichni do dětského domova. Neřeknu vám přesně, o co šlo, protože mě bylo tehdy 6 let. A byla jsem tam do mých asi 15. Pak jsem udělala jednu chybu, protože jsem chodila do školy do Telče na učňák a zapomněla jsem si tam peníze i s kartou, aby jsem se mohla dostat z Telče do Hrotovic. A takže jsem šla do pasťáků. A od tam v 18 jsem šla potom zpátky k mojí matce. A nebylo to tam jako růžový sní, protože měla ještě mladšího bráchy, o kterého jsem se musela starat. Chodila jsem do práce, do pekárny, tam jsem se seznámila s přítelem, s kterým jsem otěhotněla, mám s ním teďka 15-letýho syna. Rozvedla jsem se, byla jsem v podnájmech, kde to taky nebylo růžový. Tak jsem šla do Modřic. Byl tam klid, do rodinného domku byl tam klid. Tam vlastně došlo k mé osobě, k zneužití, takže jsem odtam šla taky pryč, protože s jedním jsem taky otěhotněla tím, jak mě zneužil. A těžce jsem to nesla, protože jsem nevěděla jsem, co mám dělat v té době. Chtěla jsem dát to dítě k adopci, ale jak se mi dcera narodila, tak se všechno změnilo. Díky mým kamarádům jsem našla tady ten azyl. A bojovala jsem doteď o mou dcerku, aby se mi vrátila zpátky. Díky mým kamarádům, tady sociálním pracovnicím, paní vedoucím, se mě to povedlo, protože mě drželi. A já jim za to hrozně moc děkuju. A jsem za to moc ráda, že ji dostanu zpátky a taky zháním bydlení. A v Brně. Se slečnou Slámovou, vlastně to je moje kmenová sociální pracovnice, s kterou mám individuální plán, který jsem si s ní udělala sama a tam je vlastně získání dcery zpět do mé vlastní péče, což se povedlo. Teďka to bydlení a vlastně ty finance. Jako nemám s tím problémy, ale
něco vlastně našetřit, abych něco pro svoji dceru měla a ještě našetřila na to bydlení, protože opravdu pro tu matku samouživitelku to není lehký, když po vás chcou další nájem dopředu a je v tom ještě ta kauce, takže jako je to opravdu moc. Chtěla bych bydlet v Brně, protože tam mám sestřenku, mám tam spoustu kamarádů, jsem tam zvyklá. Je to právě domov svaté Agáty a jemu podobná zařízení, která uživatelům nabízí tolik potřebný restart a klidné prostředí. V domově svaté Agáty je celkem 13 bytových jednotek s celkovou kapacitou 40 lůžek. Kromě bytových jednotek jsou uživatelům k dispozici i společné prostory, jako je prádelna, která slouží k praní osobního prádla uživatelů. Uživatelé si osobní prádlo perou sami. Dále mohou využívat společenskou místnost, takzvanou hernu, která je vybavena základním nábytkem, televizí a hračkami. Dále mohou využívat společnou kuchyň, která je vybavena elektrospotřebiči. K budově patří přilehlá zahrada, která je vybavena pískovištěm, hracími prvky pro děti a sušáky na prádlo. Všechny bytové jednotky jsou vybaveny kuchyňskou linkou s dvouplotinkovým vařičem. Dále jsou vybaveny základním nábytkem, jako je stůl, židle, postele, skříně, lednička a ke každé bytové jednotce patří koupelna s WC. Uživatel si hradí pobyt v částce 130 korun těhotná žena, 100 korun platí dospělá osoba a 70 korun platí dítě za den. Domov svým uživatelům poskytuje nejen klid, ale také místo a čas pro urovnání nestabilní životní situace. Naši mě měli hodně brzo, měli mě v 16. S tím, že vlastně můj otec ten nechtěl, jakože aby si mě nechali, že na to ještě neměli věk a tak. Ale máma moje tak ta nechtěla jít na potrat, takže si mě nechala. Byla se mnou do mých 8 měsíců a pak mě vlastně nechala u táty a nikam zmizela. Vrátila se, když mi bylo 5. Já jsem do té doby vlastně do 3 let jsem bydlela u táty a pak jsem bydlela u svojí babičky. V 5 letech se máma vrátila s tím, že vlastně podala žádost na soud, aby jí mě vrátili jakoby zpátky do péče. Ten soud proběhl. Já vlastně, ona mě dostala zpátky, vdala se a vlastně ten její manžel, nebo ten můj vlastní otec, nebo tak, když mi bylo 6 let, tak od těch 6 let mě začal bít hodně, že mě fyzicky týral. Trvalo to až do 12 let. Ve 12 letech tak tam proběhlo znásilnění a tady toto, takže když se to tenkrát vlastně řešilo přes dětský krizový centrum a tak, tak se zjistila i ta situace, která byla doma. A začalo se to řešit vlastně přes sociálku, bylo podané na něho trestní oznámení, na mě byla vlastně podaná žádost o předběžné opatření a vzala mě vlastně sociálka do diagnostického ústavu, když mi bylo 12, do Dobřichovic. No vlastně, když jsem odešla z toho ústavu, tak ten start do toho života byl hodně tvrdý. Já jsem to tak nějak neustála, takže jsem tam jako hodně balancovala na hraně. Pak vlastně, když mi bylo 19, tak jsem otěhotněla. Vypadalo to, že to bude všechno v pohodě nebo tak, ale vlastně, když jsem byla na konci 8. měsíce, tak mě vlastně bývalý přítel opustil. Našel si jinou přítelkyni, mě vlastně nechal, jo, a jí vlastně s malým, samotnou. On se nějak jako neměl o to, aby si mi pomáhal nebo tak, tak si mě vzala k sobě moje máma, která bydlela tenkrát za Prahou, s tím, že mi pomůže a tak, ale tahala akorát ze mě peníze a pak vlastně, když už jakoby ty finance došly, protože on jakože sice se nestaral nebo tak, ale já jsem vlastně aspoň mi posílala na to malý, když jsem byla u té mámy, jo. No a vlastně pak už ho to taky přestalo bavit, protože to bylo hodně častý, tak vlastně to stopnul, nebo toto, no a mámě se to nelíbilo a jejímu současnému manželovi, ona je po druhý vdaná, tak vlastně mě jakoby vyhodila na ulici a já jsem skončila vlastně s malým poprvé v azylovém domě. Každý 14 dní mám vlastně se svojí sociální pracovnicí, která mě má na starost, paní Slámovou, tak máme každý 14 dní IPčko, kde vlastně, když jsem podepisovala smlouvu, když jsem se nastupovala, tak jsem si stanovila cíle, které bych za ten rok, co tady můžu být, tak bych chtěla si splnit. A vlastně měla jsem tam jako umístění malého do školky, potom jakože nějaký, jako abych si našetřila za ten rok aspoň nějaký peníze, až budu odcházet, tak abych měla nějaký peníze sebou.
a jakože naučit se šetřit, nebo ne, že bych měla problém, jakože bych rozhazovala peníze, ale mám 4 tisíce na měsíc, jo, co mi chodí jako rodičák, tak abych vyšla jakože s těma 4 tisícema. Mnohé děti, které se v domově nachází, neměly šanci poznat, jak se slaví Vánoce, nebo nikdy nebyly na výletě. Proto pro ně Domov svaté Agáty organizuje rozmanité aktivity. V průběhu roku nabízíme několik volnočasových aktivit. Máme aktivity, které se nám každý rok opakují, jsou takové tradiční. Jedná se zejména o oslavu velikonočních svátků, kdy se pečou perníčky, zdobí se velikonoční vajíčka, zdobí se celý azylový dům jarní výzdobou. Další společná aktivita, která probíhá, tak je oslava Dne dětí, kdy uživatelé pro své děti vytváří program odpolední. Další aktivita, která se tady provádí, je dýňobraní. Vaříme pokrmy z dýní, pro děti je večer nachystaná dýňová stezka. Všechny důležité informace týkající se Domova svaté Agáty a týkající se podmínek pro poskytnutí služby jsou uvedeny na webových stránkách oblastní charity Břeclav v záložce charitní služby.